Lukáš Vácha. Kadeřábek. Maclík. Krejčí. Dočkal. Lafata. Tyhle, to jsem chtěl. Brabec. To už je bodík. Olek. Olek. Šejdík. Bičík. Já on tam byl tak... Já on byl v Liberci, ne? Kosta. Ty vole. Konaté. Hušbauer. Už mi měl šel. To asi vyhraju. Matějovský. Bednář. No, a teď už jsi vyhořel, podle mě. Ty jo, tam tam máš, ne? To asi konec, no. Nevadí. Tak já zkusím, začnu. Adam. David. Lukáš. Matyáš. I fakt. Michal? Ne. Není? Jo. Ty je trestný vodík. Martin? Petr? Petr taky ne. Jo! Tak můžu začít? Začni, jo. Tak Brno. Třinec. Ty vole. Vlašim. Hradec Králové. Žižkov. Vyšehrad. Varnsdorf. Sokolov. To už je dlouho. Moment. Jihlava. No tak já nebudu zlej, já řeknu... Já musím něco mít ale vymyšlený, já už no. No tak to je taky. Tak je... Jihlava, no, tak pojď, frajere, no, dobrý. Co jsi, že jsem ti chtěl pomoct? Znojmo. Znojmo, Chrudim. To už říkal. Neříkal to jsem už Chrudim, říkal. Chrudim jsem neříkal. To už se říkalo, Chrudim. To je, ta hra napadá ve třetí lize, ne? Podle mě Znojmo, tyhle. Já jsem si neuvědomil ani. Jsem tam šoupnul.